Ahoj, zdraví vás Lucka a já bych vám dneska ráda představila nové panenky z pohádky Alenka v říši divů za zrcadlem. Jedná se o novou pohádku, která v tuto chvíli běží v kinech. Tyto panenky, které vám nyní ukazuji, jsou víceméně sběratelské panenky, které jsou opravdu hodně detailně propracované. Když začneme tady třeba s kloboučníkem, jo, já se tady takhle vezmu na stranu a podíváme se na něj. Takže kloboučník v první řadě teda má klobouk a ten je plastový. Jo. Tady je taková zvláštní mašle, obličej, opravdu výrazný make-up a delší zrzavé vlasy. K tomu tady, když se dostaneme k oblečení, tak má takový páseček přes sebe. Nevím vlastně k čemu ho tady má. Mašly, stojáček oranžový, hnědý kabátek a 3/4 proužkované a k tomu oranžové boty a každou ponožku jinou. No. Dáme si takhle panáka ze strany. Tady má ještě takový proužky místo kapsy, nebo nad ne, tady ani není kapsa. Takže jenom tak. Tak, vám ho ukážu. Jako všechny ostatní panenky z této pohádky má panák pohybivá ramena, lokty a kyčle. Nikoliv kolena jako ostatní panenky, třeba Ever After High a Monster High. Tak. Co se týče mého hodnocení, panák je opravdu hodně zvláštní, musím říct. Na druhou stranu, jak jsem řekla, jedná se o sběratelské panenky, takže to by mi ani tak nevadilo. Pojďte se, má opravdu hodně realistické oči, každé oko jiné. Tak. No, za mě dobrý. Nemyslím si ale, že to je hračka pro děti, i když je to uváděno jakoby 4 roky, nebo hračka od 4 let. Ale jo, za mě jo. Tak. Teď se podíváme na další panenku a to bude Červená královna. Abych řekla pravdu, tak s touhle panenkou mám takový trochu problém, protože ona se mi ale opravdu nelíbí. A vypadá hodně podobně jako v pohádce, ale já vám nevím, no. Určitě by to nebyla panenka, kterou bych koupila dítěti k Vánocům nebo k narozeninám, pokud teda by si ji opravdu hodně nepřálo. Jak jsem říkala, je to sběratelská panenka. Tady se může podívat vysoký límec, výrazný make-up, 2 drdůky v úplně rudých vláskách, opět pohyblivá v ramenech, v loktech a v kyčlích. Šaty tady jsou takový, na vrchu jsou takový proužky, jo, kolem dokola. Potom ta vnitřní část je černá síťka a pak na spodu jsou ty šaty lesklé s potiskem srdíček. Tak, jak jsem říkala, za mně se tahle panenka moc nelíbí. Tak, půjdeme na další. Tak, a tady je moje favoritka, abych řekla pravdu. A tohle je panenka Bílá královna, kterou ve filmu stvárnila Anne Hathaway. Když se na ní podíváme detailněji, panenka má opravdu krásný jemný obličej oproti těm ostatním panenkám, které jsme viděli. A nemá tak výrazný make-up, což dle mého názoru je jenom dobro věci. A na hlavě má zlatou korunku, a krásné bílé vlásky až po pás. A bílé šatičky zdobí vyšší límeček, na kterém je zlatavý proužek, který těm šatičkám dodává ještě jemnost. A tady můžete vidět jakoby korálky, perlové korálky ze strany šatiček
zase zlatobílá kraječka. Zbytek šatů, nebo ta vrchní vrstva, dle mého názoru látka, ze které to je dělané, je taková záclonovina. Tady vepředu je to ještě kraječka. Na šatech je potisk teda je potisk hvězdiček a vloček. Tak. Takže jak jsem říkala, na sběratelskou panenku za mě určitě ano. Je opravdu moc hezká. Panenky jsou cca, dejme tomu 29 až 30 cm vysoké, takže jsou takový trošku vyšší standard, si myslím. Tak a teď je tady poslední panenka. Tak. A to je samotná Alenka. Tak, co k Alence? Alence já jsem teda osobně moc na chuť nepřišla a ani ve filmu se mi moc nelíbí herečka, která ji stvárňuje. Tady, co se týče panenky, tak je jí hodně podobná. Panenka má takové balónové kalhoty, kostkaté, na nohou zelené botičky, nad kterými je oranžová mašle. Zase panenka pohyblivá v ramínkách, v lokti a v kyčlích. Tak. Nahoře má panenka takový kabátek, červeno-černý se zlatými knoflíky. Vlásky blonděté, dlouhé, kotrnaté. Tady zase vidíte, že make-upu panenka moc nemá, ale ona ho nemá ani moc v tom filmu, takže by to asi nedávalo smysl, kdyby tahle panenka měla nějaký extra make-up. Takže to by bylo asi tak všechno. Tak, takže ještě jednou. Tady máme červenou královnu, bílou královnu, Alenku a kloboučníka. A za mě určitě Anne Hathaway, bílá královna. A co vy, která se líbí vám? Budu se těšit na komentáře a přeju příjemný zbytek dne.